předám. Pátý den tady v Alpách. Unava je znát, unava je cítit. Ale to nic není na tom, že to bude laufový výběr dneska. Tak chatě to šlo perfektně, 900 výškových metrů za nějakých 70 minut a teď se jde takovým traverzem cirka 3-4 km a dojde se pod sedílko a začne konečně stoupačka. A na sedílku se uvidí, jestli se na ten špice bude dát vylézt a nebo ne. Zatím to jde, už si to stoupám na sedlo, tak mi chybí nějakých asi 200 výškových na sedlo a pak na tu horu, ale jak už jsem říkal, nevím, jak to půjde, každopádně se mi zdá, že tam vidím lidi, takže by to mohlo jít. Už si to stoupám ze sedla nahoru. Značené to není, žádné puntíky, ale mužíci. Takže de facto to značené je, ale pouze mužíky. Zatím to jde dobře. Tak jsem si tady dal svačinku. Není nic krásnějšího, než ve 3200 metrech cirka si dávat svaču, pestrička, v takovém teplíčku, jakém tady je, a s takovým panoramatama. To je prostě sen. I live inside my own
world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Vracím k chatě. Běží zatím docela dobře. Až mě to překvapuje po těch všech těžkých dnech, ale jsem za to rád. A uvidíme, jak na tom budu časově na chatě, kde bude legenda Blanche. A podle toho si ještě buď něco vyběhnu, nebo už poběžím dolů. Ale na chatě si dám asi pivko. Tak jsem doběhl na chatu a na chatě ani Blanka, ani legenda nezvedají telefon, tak pravděpodobně možná budou ještě někde tady na kopečku. Takže aby toho nebylo málo, tak přijde vám dalších 300 výškových, ale už horko začíná působit. Tak tam jsem byl. Před hodinkou a něco. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head. And I start. To je odměna. A ještě mi čeká jedna. Píbo! Takže zbývá mi posledních asi 900 metrů výškových, 7,5 km, takže už to mám téměř za sebou. A na chatě odměna, pivko. A podle mě nejlepší věc na celém světě. Takže, jedna zajímavá informace pro vás, vlastně dvě. A často se mě ptáte, jak používám běžecký batůžek. A oblíbil jsem si tady tento úplně jednoduchý. Z Decathlonu. 10 litrů. A musím teda říct, že mi naprosto vyhovuje, stačí. A jsem s ním opravdu spokojený. Takže fakt na vodu litrový, plus mám většinou 2,5 litrové flaštičky tady na šrakách. Včetně na šrakách jsou taky kapsičky, kde si vždycky schovám nějaké tyčinky, které jim po cestě. Případně nějaké gely nebo něco podobného, ať nemusím sundávat batoh. A tady mám na oblečení takové dvě velké kapsy. Jednu a druhou. Velkou otvírací. Kde mám svaču. A tady ještě taková malá kapsička na doklady. Takže to je, co se týče toho batušku. A teď další otázku, kterou často dostávám.
směřuje na boty, v jakých botech aktuálně běhám. Takže jedná se o boty Hoka Torrent. Mám je tak na 6. výběhu asi. Už jde znát, že jsou trošku jeté, ale musím teda říct, že mi vyhovují a že se v nich běhá perfektně. Já jsem měl předtím Innovy, nebo Innovaty, nevím, jak se to čte. Vydrželi asi jednu sezonu, což je, si myslím, že s mojí váhou a intenzitou běhu a těmi objemy a terénem docela normální a v pohodě. Akorát ty Innovaty měly takovou menší podrážku, takže cítil jsem kameny, cítil jsem nerovnosti a myslím si, že ta minimalistická podrážka při té vysoké váze není úplně to nejideálnější. A proto jsem zvolil ty Hoky, které mají širší podrážku, a koupil jsem si ten drop takový střední, protože jsem nechtěl hned do toho vysokého jít a musím teda říct, že mi to opravdu vyhovuje a běhá se mi v tom perfektně. A až tady tyto zničím, tuším, že sezonu dojedou tady tu možná ještě půlku další, tak si koupím ty s tím vysokým dropem, asi tu nejnovější verzi těch botů Hoka a zase podám nějakou recenzi, ale říkám, tady s tím jsem velice spokojený. Tak to je vše, teď tady přišel legenda a už pomalinku kratší dolů, asi dopiju pivku a fičím za něma. Tak, jdeme na to. Takový dlouhý tunel, zákaz vstupu chodcům, ale jak jsem to mohl tušit, že jo, jsem zkoušel trošku natáhnout po cestě, tak to dopadne, tak se aspoň svítím mobilem.